Krásný den, mý drazí. Vánoce se nám kvapíkem blíží a protože já Vánoce miluju, tak samozřejmě mám i pár vánočních specialitek, které dělám pro svoji drahou rodinku. O čem to je dneska? Dneska to je o panetone. Tahle příprava je trošku choulostivější, musíte si dát více záležet a více se tomu věnovat, takže vypnete myčky, pračky, sušičky, vypnete vysavač, všechno okolo sebe a vy se budete plně koncentrovat a věnovat se bohulibé činnosti, voňavé nádherně, která se zove panetone. Nejdřív vám musím vysvětlit, že panetone, ta se vlastně dělá v několika částech. Pravda, sežere vám 2 dny, ale to vůbec nevadí. Sežere vám možná víc dní, ale to přeci už vůbec nevadí. Rozhodně ochutnáte něco unikátního. Vedle naší české vánočky považuji panetone za rovnocenného partnera. Přesně tak, jak to říkám. Nejdříve se budeme věnovat základu a založení kvásku. Krok číslo 1, založíme si ovocný kvásek. Ten vám sebere mezi 3 až 5 dněma. Je to otázkou teploty v prostoru, kde vám roste. A doporučuji vám být dokonale čistotní, protože kvásek je velice choulostivý. Já mám byt teplý a suchý, bydlím ve 4. patře, takže tady se kvásku daří velmi dobře. Džus můžete použít, jaký chcete. Já teda nevím proč, ale prostě mě chutná nejvíce ten pomerančový, ale výborný je i ananasový. A můžete použít klidně jablečný mošt, to je jenom a pouze na vás. Kvásek budete dělat asi 3 až 5 dní, to je otázka toho tepla v tom prostoru, kde vám ten kvásek zraje. A každý den ho přiživujeme tak, aby se tam ty kvasinky pěkně množily a pěkně nám to bublalo tak, jak má. Takže dáme si pomerančový džus do mističky, mouku a cukr. Surovinový poměr u kvásku dělám z pravidla 1:1, to znamená 50 gramů mouky, 50 gramů džusu. Přizpůsobte si to podle vlastního představ o množství, kterého chcete docílit. Ale ovšem musím vás upozornit, že některá mouka vám pojme tekutiny víc než jiná. Tentokrát zakládám kvásek s moukou, která je hladká pšeničná a má vyšší obsah lepku, takže mi samozřejmě sežrala, spolikala více tekutiny, tak ji přiředím. Ukazuju vám to proto, abyste nebyli nešťastní z toho, že se vám případně něco nedaří. Je to o instinktivním vnímání těch surovin, které používáte. Někdy jsou tyto informace a vůbec zkušenosti nepřenosné, takže možná, že neucítíte tu správnou vláčnost nebo tuhost, ale vidíte, jaká je ta kašička. Lehoulince tuší palačinkové těsto nebo lívancové těsto. A mám tady připravenou zavařovačku, protože ten kvásek potřebuju mít v čistém prostředí, uzavřený dobře. Takhle zavřený kvásek na ten patent dávám do ledničky, ale jakmile založím kvásek, tak ho samozřejmě nemůžu nechat zavřený, protože potřebujeme kyslík. Je to živý organismus kvasinky, takže potřebujeme, aby dýchal. Pak ho tedy přikryji plátnem a zagumičkuju, aby se mi do toho nedostal žádný lítající hmyz anebo prach. Každý den musíte přikrmovat, to znamená, že každý den přidáváte stejné množství mouky, džusu a tak dál a tak dál. Ne cukr. Cukr se dává jenom u toho poprvé. No my už pokračujeme, protože já samozřejmě kvásek mám hotový, takže my si uděláme na to naše krásné panetone, si uděláme první fázi. Ke kvásku přidám mouku, nadrobím čerstvé droždí, tady vidíte úplnou výjimečnost, protože růžovka používá čerstvé droždí. Ale v tomto případě, nevím, ale prostě to tak mám. A vodu. Zaděláte kvásek, dobře vymícháte, aby se rozpustilo to droždí. To droždí vám napomůže
tomu, že vlastně bude rychleji fungovat a rychle to poroste a vy si tím ušetříte zhruba takových 24 hodin práce. S droždím se zbavíme toho, těch čekacích lhůt, my si to zkracujeme. Dá se říct, že zhruba ze 6 hodin na nějaký 2 hodiny. To je přeci báječný. Klásek máme zamíchaný, přikryjeme folií a pěkně v teplíčku. Vidíte, že už se tam objevují bublinky, to je přesně jak se spojil kvásek s droždím, tak to funguje poměrně rychle. Ta voda byla velmi vlažná, takže není to urychleno nějakou teplou vodou. Teď máme čas na kávičku, protože jak jsem řekla, potřebuju 2 hodiny. Pořád se mu věnuju, to znamená, že ho kontroluju, aby mi nepřerostl, aby mi nějakým způsobem někam neutekl. Protože já potřebuju, aby mě to droždí dokonale sfermentovalo. Ono potom chytne takovou tu lehoulince vínovou chuť, kterou vlastně potřebuju. Takže běžte si uvařit kávu, zákuseček nějaký dobrý, protože zcela určitě máte doma pečeno. A já se za chvíli vrátím. První kvásek už nám bublá, takže ho přidáme mu mouku a vodu. Dobře promícháme, zamícháme, přikrejeme folií a necháme znova růst. Samozřejmě, že během těch 2 hodin dalších opět budete srážet to těsto. Možná mu nechte klidně o chvíli díl, protože potřebujeme, aby ten kvásek na panetone byl takové chuti, kde neucítíte droždí, pak je hotov. No, máme další kafe před sebou. Dneska se asi ukávujeme, co? Vidíte, jak je nádherný, jak nám krásně nakynul. Přidáme opět mouku, vodu. Opět proděláme a tohle už je poslední fáze panetonového kvásku. Nic víc, nic míň, do toho už nebudeme přidávat. Tenhle kvásek, teďko ten třetí, musíte nechat řádně nakynout, několikrát posrážet tak, aby opravdu jste cítili takovou tu krásnou vůni, jako za dob našich babiček, kdy tam nebylo cítit droždí. Přikryjeme opět folií a opět necháme nakynout. Tohle kynutí necháme klidně až 3 hodiny, protože teď už je ten kvásek dost veliký, takže opět tady máme kafe pauze. A jsme v další etapě přípravy panetone, a to první těsto. Podívejte, co nám udělal ten kvásek. No, uchvancancující, koukněte, jak je nádherný. Nejprve si do kotlíku dáme máslo, moučkový cukr a žloutky. Tenhle základ utřeme. Když máme žloutky, moučkový cukr a máslo spojené, tak vypneme mašinu a přidáme další suroviny. V tomto případě to nemusíte mít vyšlehané do pěny. Teď vsypu mouku. Přidám kvásek. Přileju vodu. A zadělám těsto. To máme zadělané, máme 6 hodin večer, takže teď budeme kynout zhruba suma sumárum do půlnoci. S hodinou duchu přijdu i já. Dozaděláme, necháme kynout do zítřejšího rána a pak budeme pokračovat dál s panetonem. Takže opět přikrajeme folií, aby nám neosychlo těsto. Přikrajeme utěrkou ještě navíc, aby si to zachovávalo teplo. Občas přijdu, těsto promíchám a ve 12 mě tady máte zpátky i s duchama. Já jsem vám přeci slíbila, že o půlnoci s duchama budeme dodělávat konečnou fázi panetone. Budiš světlo. Podívejte.
jak nám to tu pěkně, pěkně kyne. Věřte tomu, že to těsto jsem zhruba tak během těch hodin 6krát, možná 8krát stahovala dolů, protože to je strašně důležitý. No a teď už do toho přidáme další ingredience a tím pádem máme hotové kompletně těstičko, které nám bude kynout do rána. Pakliže nemáte v úmyslu vstát v 6 hodin ráno, to těsto dokonale obalte potravinářskou folií, tak, aby vám to neuteklo z kotlíku a můžete si to dát do lednice. A zafrešovaný ráno vytáhnete z ledničky, kdy ho necháte 2-3 hodky ohřát na pokojovou teplotu, ono vám samozřejmě bude kynout a pracovat a v ten moment ho můžete dát do těch forem, nechat ho pěkně nakynout ve formě, až vám to vyroste do toho krásného komínku před pečením. Co tam teďko přidáme? Ty ingredience, které teďko přidávám, ty tomu vlastně dávají tu dokonalou chuť, protože vidíte, že tady je v tom ta vanilka, medík dává chuť, pomerančová kůra, citronová kůra, samozřejmě i to kandované ovoce, cukr, sůl. Vidíte, jak je krásné to těsto? A chutná už teď. Teď to všechno zaděláme. Nádherně se nám trhalo. Možná jste si všimli, že jsem tam nedala hned to sušené ovoce. A to proto, že pokud zaděláváte těsta kynutá a přidáváte kandované ovoce, někdy se stane, že máte silnější stroj a ty rozinky se vám v tom rozšmelcují a já tohle zrovna nemám ráda. Zašpiní mi toto těsto, není to estetické, prostě se mi to nelíbí. Takže těsto mám zadělané kompletně a až v poslední fázi na krátké dodělání teprve sypu veškeré kandované ovoce. To je vlastně poslední fáze, kterou děláme ve stroji. Těsto pěkně takhle uhladím. Zadělané těsto, které už je v té finální podobě a čeká ho poslední kynutí. Já vám ukážu, jak já si to frešuju, když potřebuju těsto dát do ledničky. Nejdřív objedu ten kotlík takhle pěkně dokola. Tentokrát je to takové trošku silnější frešování, protože to těsto může pracovat tak, že vám vyleze až nahoru a vy nepotřebujete, aby vám samozřejmě vyteklo v lednici. Tak. Takhle ho smíte dát do ledničky. Znova podotýkám, nejlepší je, můžete-li ho nechat si pěkně v takové té 20-stupňové teplotě zrát a pokud se vám podaří občas do něj hrábnout, aby se stahlo, ale není-li jiné šance, tak můžete použít druhou verzi. Naše půlnoční etída je u konce. Já vám přeju dobrou noc, no šup šup, běžte do Hajan. Máte ještě hodně co dělat. Já už běžím. Dobrou noc. Krásné, dobré ranko, cukroušci. My pořád pokračujeme s panetone. Já si k tomu musela dát kafe. Dobré kávy není nikdy dost a bez kávy se mi špatně stává. Ale pojďme se podívat, co nám to panetone za tu noc udělala. No vidíte to, je úplně úžasná, protože my máme plný kotlík těsta. Kdybyste to tak mohli cítit, to tak nádherně voní tohle těsto, to je neuvěřitelný úplně. Přeci jenom jsou ty Italové v něčem docela šikovní. Já vím, že s tím je hodně práce, ale pamatujte dobře, se vším, co je laskominkou a dokonalé, je vždycky hodně práce. To, co nám nejvíc v životě dělá radost, vždycky to trvá. Podívejte se na děti, 9 měsíců to trvá. Než je odnosíte, než je porodíte, než je vychováte k vlastní radosti. Takže s tou cukrařinou je to skoro obdobné. Je nádherné, podívejte se, jak se to krásně to těsto trhá tady. Vidíte ty pavučinky, úplně úžasné. A protože samozřejmě ne každý z nás má možnost si koupit ty papírové formy, které známe, jsou takové ty krásné hnědé, které na panetone většinou kupujeme, tak já si je vyrábím. Jak si je vyrábím, to vám hned ukážu. Ze čtvrtky
si vyrobím ten základní komínek, který si normálně se šívačkou sešiji, to, aby to drželo tvar, aby to bylo pevné. A vnitřek mám takhle pěkně vyložený papírem na pečení. Máme 3, já doufám, že nám to bude stačit. Doporučuji vám porcovačku na zmrzlinu, protože to je úplně nejjednodušší, nic nepatláte a jde to rovnou do těch komínků. Jinak to samozřejmě můžete vyhodit na vál, pomoučený, a ukrajovat a nasázet do těch komínků, to jde taky. Plníme asi zhruba tak do víc než 1/3 a v těch komínkách to necháváme kynout, až jsou skoro plné. Proč to dělám jednou tam? No, protože si to rozděluju. Já už ho nemám ve zvyku na poslední fázi moc propracovávat, protože to těsto samozřejmě už je dost vykynuté. Ano, fascinuje nás to, protože toho těsta v těch komínkách není moc. Ale nebojte se, ono nám to poporoste. A nemusíte to upravovat, to vůbec není potřeba. Ono kynutím se nám krásně srovná samo. Tohle těsto kluci dost milují, takže kdybych se mi jakoby chtělo, což nebudem si vyprávět, se mi úplně nechce, tak ho můžu péct každý měsíc. Panetone jsou Vánoce, Vánočka u nás v rodině jsou Vánoce. To prostě já během toho roku dělat nechci a nedělám. Vidíte, těsto máme krásně v těch komínkách, teď už ho necháme kynout. Zase to je asi skoro 3 hodiny to kynutí, protože ono vám to opravdu musí vyrůst. Přikryjeme utěrkou a budeme se zaobírat něčím úplně jiným, protože těsně před vykynutím, to znamená, že když na to těsto kynoucí sáhnu, tak pruží rozhodně nesmí padnout dolů. Ale ještě pořád je trochu pevnější. Zhruba tak asi, když ho máte narostlý do téhleté fáze, tak ho potřeme takovou polevou, která je na tom naprosto výborná, protože je křupavoučka a dodává tomu i takový trochu efekt. Počkejte, já se musím zase napít, to je hrozný. Jehlice, zcela určitě jste si jich všimli. Nebudu štrikovat, nebojte se, to úplně nehrozí. Já háčkuju, ale štrikování... Já totiž neumím nasadit základní vočka, tak se na to štrikování radši vyprdnu, protože jehlice jsou velice užitečné, když tu panetone upečete. Když ji upečete, tak se totiž, ale já vám to ukážu, teď jdem na tu polevu. Vy si tam můžete na to krásně vyskládat nějaký ornament nebo jenom posypat, to je na vaší vůli. Ještě další věc. Máme tady lískooříškovou mouku, samozřejmě mandlovou mouku, tu už známe velmi dobře. Ale sice lískooříškovou mouku také koupíte, ale obě mouky si můžete udělat doma z klasických oloupaných mandlí, které je dobré mít velmi suché. Vlašské ořechy, tam to dělám tak, že je udržuju mražené. Vlastně v podstatě vlašské ořechy mrazím vždycky, protože je udržím daleko déle čerstvé a já je takové miluju. Do misky dáme bílky, všechny sypké ingredience, oříškovou mouku, moučkový cukr, mandlovou mouku, žádné obstrukce a trochu kakaového prášku. A teď už to jenom vymícháme. Je z toho taková řidší kašička. S touhletou polevou můžete potírat i klasické buchty, nebo kynuté těsto, nebo šneky, když děláte se skořicí. A má daleko větší využití, než jenom na tom panetone. Proč to pšu lžící? Protože chci, aby to bylo hladké, aby se mi to potom krásně nanášelo na panetone. Polevu vidíte, máme hotovou, takže ji jenom přikrajeme potravinářskou folii, aby mi to neosychalo a už musíme počkat, až nám krásně vykyne panetone. Jo, já jdu na to kafe a snídani. Na zdraví a na krásný den. Panetone máme skoro vykynuté, jak jsem již říkala, musí to být tak akorát, že se ho ještě vůbec můžu dotknout, jak je hedvábné, ale ještě je pevné. Potřeme si to tou krásnou, úžasnou, uchvatnou polevou. Vidíte, že máme nestejnoměrně vysoké, ale to tak je. To je záležitostí. Buď si to teda musíte úplně přesně odvážit, abyste v každém tom komínku měli přesnou dávku těsta,
nebo je to otázka toho, jak veliké je chcete mít, že jo. Tady máme tu naši lískooříškovo-mandlovou polevu. Ono se to tam rozlije samo potom, takže se toho nemusíte vůbec bát. Já se nerada dotýkám toho těsta samozřejmě. Ukážu vám trochu jednodušší systém, jak tu polevu nanést, protože je pravda, že tahle poleva je taková polotuhá, takže vy si klidně můžete dát do pytlíku. To nemusíte mít zrovna tenhle ten profesionální sáček zdobící, ale můžete mít vlastně v podstatě normální pytlík mikrotenový, do kterého si to dáte a pak si to krásně přestříknete přes to těsto. Je to prostě na vás, jak si to tam krásně nadáte, ale neudrží to žádný ornament. Některou panetone můžete posypat těmi mandlovými čtvrtkami. Některou panetone můžete posypat loupanými půlkami, ale my si můžeme třeba vyhrát. Můžeme si poskládat mandlové kvítky. Ono se to tak či tak trochu rozjede samozřejmě, ale to nic se mění na věci, že si můžeme krásně vyhrát a naskládat mandličky, že je tam nemusíme jen tak naházet. Proč vás vlastně učím, panetone? Já vám řeknu, že já když jdu kamkoliv na návštěvu, v kteroukoliv dobu, tak samozřejmě, protože jsem Slovan a my jsme přeci vyhlášení naší pohostinností a tak dál, tak je úplně normální, že se snažím jít s něčím. Většina všech mých známých, přátel, rodiny a tak dál mě vždycky říká, ty přines něco na zub. To něco na zub je vždycky to nejdokonalejší, co jim můžu donést. A udělá jim to největší radost. Protože to je ze srdce a vždycky se s tím jde vyhrát tak, aby z toho vzniknul krásný dáreček. Panetone, ještě na chviličku jde kynout. Vidíte to. Ač se to nezdálo, jak málo bylo těsta v těch komínkách a máme je plné. Teď jsme přesně ve fázi, kdy půjdeme do trouby a teď mě dobře poslouchejte. Panetone, tím, jak je to vysoký sloupec těsta, tak je samozřejmě trošku choulostivější pečení. Doporučuji vám péct na 165 stupňů jednu hodinu. Ideální, pokud máte teploměr, který můžete vpíchnout do toho panetone, abyste věděli, že vyndat můžete, když dosáhnete teploty 94 stupňů Celsia uprostřed panetone. Jinak nemáte-li, tak při té teplotě 165 stupňů za hodinu by mělo být vláčně, krásně upečené a nespálené. Samozřejmě, že potom máme takovou tu naši klasickou zkoušku, špejli dovnitř, vytáhneme, buď je suchá, nebo má na sobě ještě trošku těsta a má-li, tak ještě dopíkáme. Ale pozor, spíš nižší teplotu. Čili když se vám to bude zdát po hodině, že tam ještě by to chtělo, že tam ještě toho těsta trochu máte, stlumte na 160. Takže teď opatrně a teď v téhle fázi tak opatrně, aby jsme s ním neklepli, protože by ta krásná vnitřní struktura piškotového kynutého těsta by se nám zbortila. To by byla neuvěřitelná škoda. Jdeme péct. Pane, to ne, máme hotové. To jsou komínky. S panetone je to úplně přesně jako s naší vánočkou. Kolik rodin, tolik receptů, takže se jednoznačně asi nedá říct, který recept je ten správný. Vidíte, jaké jsou to vysokánské komínky. No, aby nám ty komínky krásně vychladly, protože tohle to je skutečně křehonké těstičkové vnitř, tak ho takhle zahorká. Si tu čtvrtku napíchnu. A jdeme štrikovat. Celé panetone si takhle krásně propíchnu. No a samozřejmě, proč pak tady mám tu bednu? No protože já teď musím udělat to, že ji obrátím a takhle je nechávám chladnout. Pozor, ty jehlice jsou horké. No a takhle necháme panetone krásně vychladnout. Ono se nám nesvraští a zůstane v tom nádherném vysokém komínku. A máme tady tu třetí. No, co pak s ní asi uděláme?
za horka si ji rozkrojíme. Já vám vysvětlím, co vlastně přesně s tou panetone na nový rok děláme. No přeci snídáme. Co k tomu potřebujeme? No, někdo by si dal šampaňské, ale protože já se přiznám, že jsem mu úplně nepřišla na chuť a může to být sebedražší. Já strašně zbožňuju tohle víno. Je to taky perlivé, lehce, muškátové, protože já totiž jako cukrář miluju muškát. Nejdříve se podíváme na tenhle zázrak. Velmi opatrně krájím. To je taková ta nedočkavost, to přece znáte. Myslím, že ten, kdo jste si už někdy panetone koupili, tak velice dobře víte, že ta struktura, to je přesně ono. Ten krásný, měkoučký vnitřek, nádhera. Já si k tomu musím otevřít to víno, protože opravdu si myslím, že po tomhle panetonovém maratonu si to docela zasloužím. Víte, jak to je? Jsme tří dospěláci doma. Přesto prostě se stává, že vývrtku na víno nějak podezřele nemůžu najít. Já mám schovanou jednu po dědovi a tu mám vždycky po ruce, protože kluci neví, kam ji dávám. Tak na zdraví. Já jsem chtěla, abyste viděli, jak vypadá po řezu. Ale protože samozřejmě, že já těch panetone nemám víc upečených, aby se to vždycky dalo i s tou kamerou skloubit. A taky vám musím říct neposledně jednu zásadní věc, že panetone, když čerstvě upečete, je jedlé, je výborné, ale necháte-li ho pěkně uležet, tak je pak absolutně neskonale vynikající. Takže já si jdu pro tu vychladlo. Já totiž chci, abyste viděli, co já vlastně na ten nový rok vlastně s tím panetonem dělám. Tahle panetonka už je týden hotová. No a to je ono. Na nový rok se u nás připíjí do nového roku, aby se nám dařilo, aby jsme byli všichni zdraví. A víte kdy? No, u snídaně, tohle je totiž naše novoroční snídaně, že si namočím panetone takhle delikátně. Tohle je jedno z nejlahodnějších soust, které můžete mít. Pravdou je, že toto se u nás děje jenom jednou za rok, a to na nový rok. A tu panetone, kterou jsem se učila několik let upec, aby byla dokonalá, ta prostě u nás funguje. A to až tak dobře, že někdy kluci uvažují o tom, co jim chutná víc, zdali vánočka nebo panetone. No a aby se nemuseli moc prát, tak já dělám na Vánoce obojí. Takže já vám přeji, aby se vám panetone povedla, a aby na ten nový rok jsme si mohli připíjet všichni s nějakým tím lahodným šampaňským nebo sektem a námi vyrobenou panetone. A těším se na vás v příštím Mirka studiu u dalšího videa. Na zdraví! A ještě jsem vám říkala, že jedlé dárky jsou jedny z nejlepších. Takže téhle té naší nádheře tady dáme krásnou mašli, jak jinak, než že růžovou, když ji nesu někam já. No vidíte, máte přímo lahodný dáreček. Nezapomeňte, i tohle se dá udělat s jakýmkoliv vaším pečeným výrobkem, který se vám zdaří a je dělaný s láskou pro tu danou, kterou osobu, kterou chcete potěšit. Takže i tak, čau.